Dobrý den, já se jmenuji David a jsem právě na konci Hostovic. Hostovice leží asi 5 km od centra města Ústí a vyznačují se tím, že je to klid jako na vesnici, přitom máte prakticky na dosah ruky velká obchodní centra. A tohle jsou klíče od jednoho rodinného domu, který tady právě prodávám. Ten je tady. Dům za mnou je ideální pro každého, kdo chce prostor a chce si ho zrekonstruovat podle svých představ. A pak taky pro toho, kdo chce skvělou dostupnost krajského města a prostor pro sebe a celou svou rodinu. A hlavně klid, ten tady v Hostovicích rozhodně najdete. Budu se moc těšit na osobní prohlídku, mějte se fajn.